Jedna z najznámejších českých kapiel Činasky vypredala koncert v Košiciach. Už pred niekoľkými mesiacmi vyrazili na menšie kontaktné pódia s klubovou verziou koncertu. V Košiciach hrali so svojím novým basgitaristom Tomim Okresom, s ktorým chystajú nové veci. Nehrali sme asi měsíc a půl, takže to bylo po dlouhý době koncert. Byli jsme nervózní a nicméně zkoušeli jsme a nakonec to dopadlo dobře. Jako nejvíce ze všeho se těším na to nový, co bude, jo. Protože jako hrát furt dokola tabáček a dlouhý kouř jako zas tak úplně mě nebaví, prostě, takže se těším na novou desku, kterou uděláme v nový sestavě právě s novejma lidma. Jako, to je to nejvíc, rozumíte? Aktuálne Činasky pracujú na novej doske, z ktorej majú už hotových 5 pesničiek. Prezradili nám, ako ich vytvorili a s kým plánujú spolupracovať. My dřív točíme týden v Praze v Sonu, což je takový jako celá jako slavný studio. A pak jedeme do Mnichova, do Německa, kde budeme točit s producentem Reinholdem Meckem, který dělal asi 3 desky s Queenama. Jo. My jsme jako už natočili 10 desek, jo, ale už mnoho let jsem nezažil tu situaci, že bychom zahráli koncert, hráli hodinu a půl a pak se sešli v šatně a ještě další hodinu a půl hráli na kytary a vymýšleli, jako začne to tím, že hrajeme Olympiky, zahrajeme si Luci, zahrajeme si prostě Elány klidně, ale potom začneme dělat vlastní písně a cítím, že v tom je takový ten zdravý kořen, že zase prostě v té kapele je. A strašně se těším na tu novou desku, protože věřím tomu, že ty písně budou dobrý. No. Je to zázračný proces, který mě stále prekvapuje, lebo z ničeho zrazu něco je a to je prostě paráda. Fanúšikovia sa môžu tešiť na stále nové veci, preto snom kapely je natočiť ďalšiu dosku hneď na ďalší rok. Kultúrpark zažil poriadnu dávku kvalitnej hudby, ktorú si užívalo vyše 400 ľudí. Pre Telke Simona Daňková. Ďakujeme. Čau.